Praha. I oni se jdou podívat pravdě do očí, respektive to, co dnes viděla odborná porota. Začneme u Ačka. A startovní číslo 21 Sigma rock'n'roll klub Alfa 4, 3, 4, 2, 3, 4 a 2. Děkujem. 23 a takt Praha. 5, 5, 5, 5, 5, 5 a 5. Call Dance, startovní číslo 20. 3, 1, 1, 3, 1, 3 a 4. 22 Darlings, Karlovy Vary. 1, 4, 3, 4, 2, 2 a 3. A zakončí nám to Suleta Praha Wings. 2, 2, 2, 1, 4, 1 a 1. Dámy, moc vám děkujeme a pojďme domů, šupky dubky, je to všechno. Ovečky, pojďme domů, pozor.